Dobře jsme začali v první třetině, vytěžili jsme z toho branku. Ve druhé třetině bych řekl, že jsme špatně začali, Zlín nás párkrát zavřel u nás v obraném pásmu a vytěžil pak z toho dvě branky. Zase jsme srovnali. Ve třetí třetině jsme si vytvořili dvě vyložené šance, které jsme nedali i v prodloužení a bohužel bereme jenom bod. Nedá se nic dělat. Tak já s tím hodnocením Honzi souhlasím. Myslím si, že to bylo vyrovnané utkání s tím, že každý měl svoje šance a každý chvilku tahal pilku, jak se říká. Byly části utkání, ve kterých byla Olomouc lepší, zavřela nás. Byly tam úseky, kdy jsme my byli aktivnější a hráli víc v jejich pásmu. A myslím si, že to byl remizový zápas, samozřejmě s tím, že asi těch vyloženějších šancí měla Olomouc víc, zvláště pak v tom závěru a v prodloužení, kdy nás výrazně podržel Kaša. Samozřejmě, že nám chybí, ale nám chybí jiné body z jiných utkání. A jako co k tomu říct, no tak říkám, mohli padnout jiné góly, bohužel ten druhý gól těsně před koncem druhé třetiny, kdy jsme otáčeli z 0-1 na 2-1, tak nás tam Olomouc prostřídala, měla blíž střídačku a uvařili nás tam, už jsme nestačili reagovat na tu situaci, kdy to, myslím, Klimek to tam pěkně trefil, takže byla to škoda, no možná kdyby ten gól jsme do šatny nedostali, tak je otázka třeba, aby jsme dostali jiný, Olomouc by víc tlačila, ale tak to je, tak bohužel asi se ukazuje, no všechno nevyhraješ, ale pořád je to vítězství a určitě je to lepší, než nemít žádný bod nebo jeden. Jako určitě myslím si, že při 5-5, hlavně doma, jsme konkurenceschopní, bohužel nás trápí dlouhodobě přesilovky, které prostě nehrajeme dobře a nevytváříme si tam tolik šancí a možností a naopak každý soupeř proti nám tu přesilovku má nebezpečnou, že? Takže to ubránit stojí spoustu sil a někdy samozřejmě ten gól dostaneme. Takže. Ale jo, je to taková pěkná série, která měla přijít dřív. Neskončila, měl nějaký svalový problém, měl tam i nastřeleninu, ale myslím si, že teďka jak bude ta pauza, nebo pauza, že hrajeme až v pátek, tak já věřím, že na pátek bude připravený a když ne na pátek, tak pojď na ty další utkání, ale jako není to nic, nějaká zlomenina nebo něco, co by ho vyřadilo už na ty zbylá utkání. Tohle je místo jako žádné jiné. Plné neobyčejných lidí, velkých nápadů a příběhů, které se nikdy nepřestanou vyprávět. Příběhů, které si podmanili celý svět. Tady nemají sny hranice. A překážky se mění v příležitosti. Odvaha a přesvědčení, že lze dokázat i zdánlivě nemožné. To všechno je tady doma. Zlín. Jedinečné místo nekonečných možností. 700 let města Zlína. Již brzy